využil toho, že se mohlo udělat takovýhle hostování. Takže určitě tady beru to jako velkou výzvu, nový cíl a určitě chci pomoci hlavě, aby se vlastně, tak jak víme, že všichni, že nezačali úplně nejlíp, tak aby se to zvedlo a aby, myslím si, že tady je kádr, který má na to hrát, na ty střední příčky třeba tabulky. Ten přestup se vlastně zrodil den před utkáním, ale asi to nebylo tak, že by se o tom dozvěděl dneska ráno, ty signály už byly dřív. No, samozřejmě, trenér mě chtěl ještě ve Spartě na ten čtvrteční zápas, ale samozřejmě to hostování už se domlouvalo hodně dlouho, takže jsem rád, že mi to umožnilo nakonec Sparta se mít a samozřejmě jsem hrát za zájem vlastně jí hlavy a teď jsem tady a budu se snažit tady pracovat a co odvádět co nejlepší výkony. Asi i tvou výhodou, že do Jihlavy nejdeš úplně do neznáma, je tu tvůj dlouholetý spoluhráč Jánoš a řada bývalých hráčů Sparty, se kterými se znáš? No určitě je to taky jeden z důvodů, proč jsem sem šel, protože měl jsem takový indicie, že tady je dobrá parta, že tady jsou dobří kluci, samozřejmě s Jánem se známe hrozně moc dlouho, takže tak je to příjemný, že tady mám takhle někoho, který ho dlouho znám a určitě mi to pomůže. Umíš si představit naskočit už do dnešního utkání do základní sestavy? Tak představit si to dokážu určitě, protože vlastně každý chce hrát furt a já, jestli budu mít příležitost vlastně jít už dneska hrát, tak samozřejmě budu chtít jít hrát a samozřejmě budu chtít odvádět co nejlepší výkon. Matěj, děkujeme moc, hodně štěstí v Hlavském dresu.